28 dobrých bodů. Diana Dytvichová, kapitol 1, je další startující. Děkujeme za pozdrav a připraví se Natálie Charvátová a Kateřina Štechová. 20 bodů, opravte to, vlastně se říká tady paní. Zvonek, zvonili jste? Zvoní, neber zvoní, až se opraví čas. 20 dobrých bodů byl výsledek Vladimíry Michalové. A teď tady má zvoněno Diana Dytrichová, kapitol 1. Dvojice reprezentuje tělovýchovnou jednotu Slávy a Ptice. Poslouchej Tomáše. Hele, jde do toho. A plný počet bodů je výsledek Diany Dytrichové s kapitolem 1. Natálie Charvátová, Komba Roka, je další startující, připraví se Kateřina Štechová a Anna Nováková. Další, která se v této soutěži bude prezentovat, je Diana Dytrichová, kapitol 1. Dvojice reprezentuje tělovýchovnou jednotu Slávia Ptice. Připraví se Iveta Ilíková a Barbora Hrubešová. Takže na kolbišti je a začíná startovat Diana Dytrichová, kapitol 1. Dvojice v cíli v čase 84.07 a 4 trestné body.